Radio Impuls. Tajemství úspěchu. V tajemství úspěchu dnes budeme mluvit o jednom menším, ale o to úspěšnějším kolektivním sportu. Možná si leckdo všiml, kolik v posledních letech ve městech, městečkách i často na vesnicích přibylo takových zvláštních, zdánlivě hokejových hřišť. Jsou to hřiště hokejbalová. No a já teď mám u mikrofonu Rádia Impuls předsedu hokejbalového svazu Martina Komárka. Dobrý podvečer, pane předsedo. Dobrý podvečer, děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. Tento pořad se jmenuje Tajemství úspěchu. Podle mě je hokejbal mezinárodně hodně úspěšný. Jak to po této stránce vidíte? Mně se zdá, že jste možná nejúspěšnější skutečně hokejbalový sport, co se týká medailí, hokejbalový, kolektivní. Tak jsem rád, že to tak vnímáte. My určitě v posledních letech patříme jak v mužské, tak v ženské kategorii na mezinárodní scéně k těm tahounům, jak po medailové stránce, tak po organizační. Daří se nám organizovat mezinárodní turnaje. V neposlední řadě to byl mistrovství světa hokejbalu v Pardubicích nebo světový pohár v letošním roce v Přerově a ve Zlíně. A co se týče medailí, tak poslední dobou jsou poměrně úspěšná děvčata, která jsou mistryně světa v kategorii do 20 let i v kategorii seniorek a muži pravidelně sbírají medaile na každém světovém šampionátu. Naposledy získal tým vedený trenérem Drahošem Kadlecem bronzové medaile. No já jsem si to schválně vypsal, ono od roku 96 to bylo 12 šampionátů, z toho 11 medailí, což je super, 3 zlaté, 5 stříbrných a 3 bronzové. Ty ženy mají bilanci 1-1-4, což je také dobré. O mládeži asi ani nemusíme mluvit, ta je taky úspěšná, že? Tak mládeži, my jsme se nějakým způsobem zaměřili v posledních letech na práci s mladšími ročníky hráčů s cílem vychovat si novou generaci talentů i pro seniorský A tým a tam se nám podařilo ho v letošním roce díky jakoby dlouholeté práci dosáhnout úspěchu v podobě zisku zlaté medaile na mistrovství světa 20 letých a i ostatní výběry si v letošním roce vedly velice dobře, ať už 16, která skončila na velice silném světovém poháru na třetím místě, přestože ambice měla mírně vyšší, tak i 18 obsadila druhé místo, ale podstatné než i ty medailové umístění je i ta hra, kterou se ty hráči prezentovali a to, jakým způsobem se ty celky tvořily. Čím to, že jsme takhle dobří? Souvisí to s tradicí hokeje ledního? Jednak u nás ten hokejbal má poměrně velkou tradici a nejde o sport doplňkový, ale většina těch hráčů ho považuje jako za plnohodnotný sport a věnuje se mu celoročně. Samozřejmě jsou zde hráči, kteří ho mají částečně jako doplňkový sport, ještě k jiným svým aktivitám. Ale ta základna u nás těch dětí je poměrně vysoká, je potom z čeho pro ty výběry vybírat a pracujeme s těmi dětmi třeba na kempech talentované mládeže, na týdenních táborech, kde mají možnost se děti zdokonalit a to vnímám i díky kvalitní práci klubů jako ty ingredience toho úspěchu. Jasně, ale souvisí to, ještě jednou se zeptám, s tradicí ledního hokeje u nás, nebo určitě s tím, že jsme to štuchali s tenisákem na ulici? Náš národ je určitě hokejkový sport, což se hodně omílá samozřejmě v médiích a určitě to s tím souvisí a ostatní hokejkové sporty z toho taky poměrně těží a hokejbal je sport, který podle mě hrál každý kluk ještě 10-15 let zpátky, kdy každý z nás, včetně mě, se honil po sídlištích, po ulicích, po asfaltových plácích za tenisákem nebo za nějakým kulatým nesmyslem a snažil se ho dostat do branky soupeře. Takže odpověď je určitě kladná, ano. S kým soupeříme v tom světě? Jsou to také hokejové země? Ano, mezi tu elitu nebo ty silné země mezinárodně tak patří zejména Slovensko, kde to trošku navazuje na tu tradici, o které jsme se tady před chvilkou bavili. Pak je to Kanada. V posledních letech jsou velice silná družstva ze Spojených států amerických a na evropském kontinentu jsou silná ještě celky Švýcarska, Velké Británie a jsou zde samozřejmě exotické země, které jezdí na ten šampionát zejména v seniorské kategorii. Posloucháte Tajemství úspěchu. Naším dnešním hostem je Martin Komárek, předseda Českomoravského hokejbalového svazu. Pane předsedo, když už jsme u toho, popište neznalým, co to vlastně ten hokejbal je. Jak se to liší od toho hokeje, který známe každý? Kdybych to měl říct co nejjednodušeji, tak hokejbal je velice zjednodušeně v podstatě hokej bez bruslí a bez puku, kdy hráči se na hřišti, které má zmenšené rozměry oproti hokeji, pohybují v klasických tenis
tenisках nebo v botách, které jim umožňují pohyb, to znamená, že nekloužou se po tom povrchu. Výstroj je přibližně podobná jako v ledním hokeji, ale je významně odlehčená právě proto, že hráči se pohybují během a nepoužívají se vesty jako doplněk výstroje a nehraje se s pukem, hraje se s míčkem, který má povětšinou nějakou reflexní oranžovou nebo světle červenou barvu. Který umí pěkně štípnout. Umí pěkně štípnout, ale kdo si hokejbal zamiluje, tak ho ten úder tím balonkem rozhodně nebolí. Samozřejmě v dětských kategoriích používáme míček odlehčený, to znamená, že je lehčí, aby se s ním děti naučili lépe pracovat a aby případně je úder tím míčkem tolik nebolel. Kolik hráčů se věnuje hokejbalu u nás? Tak věnuje se jich, pokud budeme počítat i ty nejnižší soutěže a nějaké krajské okresní ligy, tak se jich ten počet můžeme definovat okolo 13 až 15 tisíc aktivních hráčů a do tohoto počtu samozřejmě započítává i velké množství rozhodčí, trenérů a dalších funkcionářů, kteří se v těch klubech pohybují. Už jste se zmínil o dětech, jak to máte s náborem malých dětí? Většina sportů si dnes stěžuje na to, že děti nechodí, nemají zájem se ani hýbat, natož aktivně sportovat. Jak to máte vy? My se u náboru dětí zaměřujeme hodně na děti už od 6 do 10 let, což je naše hlavní cílová skupina. Máme pro tyto kategorie speciální soutěže, které se hrají formou minihokejbalu, to znamená, že na třetinu. Tím pádem pro ty kluby není tak organizačně složité postavit to družstvo, protože ke stavě toho družstva na začátku není potřeba tolik hráčů. A s tímto modelem máme velice pozitivní zkušenosti, protože se v těch větších klubech potom na to nabaluje víc a víc dětí a umožňuje nám to potom tu základnu rozvíjet. Kluby podporujeme, co se týče náboru, dodáním třeba výstroje, brankařské a dalšího vybavení, aby pro ty začínající hráče měli nějaké vybavení na začátek. A kluby jsou v těch náborových akcích podporovány různým náborovým materiálům a předmětům, které jim usnadňují ty nábory. Děláme také hokejbalové kroužky, což jsou klasické kroužky, které jsou běžně v rámci školní výuky a organizujeme různé školní turnaje nebo dokonce turnaje školek, které jsou poslední dobou velice populární. Možná by, teď asi nemluvím o dětech, ale spíš o rodičích, možná, že by rodiče přilákalo takový fakt, kterého jsem si všiml na zápasech hokejbalu, zvlášť u mládeže, že od jisté doby, je to pár let, se začínají přísně trestat vulgarizmy při hře. Je to pravda? Je to tak, je to na popud kolegů z komise rozhodčích a kolegů z komise mládeže, kdy se cirka posledních 5 let nastavil přísnější metr, než to bylo v minulosti na hřištích patrné. Nese to určité své plody i v tom, že v letošní sezóně v nejvyšší soutěži extraligy, první ligy, ligy žen a juniorů nebyl zaznamenán jediný závažný prohřešek v podobě trestu ve hře a disciplinární komise z těchto 4 nejvyšších soutěžích v podstatě neřešila žádný exemplární případ. Já nevnímám tu situaci úplně tak růžovou, jak ji vy popisujete, ale myslím si, že jsme se tady v tom hodně zlepšili, ale i nadále před náma je poměrně hodně práce v této oblasti. Věřím, že to někoho osloví a že se přijdou rodiče s dětmi přesvědčit, že to prostředí pro ty děti je třeba vhodné pro to, aby je na hokejbal dali. Posloucháte Tajemství úspěchu. Naším dnešním hostem je pořád stále Martin Komárek, předseda Českomoravského hokejbalového svazu. Pane předsedo, jak je to vůbec z hřišti? Říkal jsem na začátku, že se mi zdá, že rostou jako houby po dešti, ale ono to asi nebude zase taková sláva. Nebo to vidíte jinak? Co se týče hřišť, tak v poslední době nám hodně hřišť se rekonstruuje, za což děkujeme za podporu určitě Ministerstvu školství, mládeže, tělovýchovy a krajským a městským institucím. Na hřištích se hodně rozšiřuje plastový povrch, který je pro děti vhodnější, že tlumí jejich nárazy a ta hra je i trošku plynulejší a trochu rychlejší. Protože to musím říct, že dřív se hrálo nebo do nedávna na betonu, na asfaltu, což míček poskakuje a tak dále. Ano, tak to je jakoby trend, kterým se poslední dobou ten hokejbal udál a hodně nových hřišť nám teďka roste na Moravě, například v Přerově rekonstruuje se hřiště v Okříškách a je naplánovaná celá další řada projektů rekonstrukce hřišť, takže já zejména na Moravě vidím poměrně velký potenciál a vidím tady nárůst počtu hřišť, které nám tady potom samozřejmě zvětšují tu hráčskou základnu a počet těch týmů. Kde jsou takové bašty hokejbalové u nás?
Tak bašty jsou trošku jakoby ty větší krajská města. Dá se říct, že velice silný je hokejbal v Praze, velice silný je na Ústecku a v celém okresu Ústí nad Labem. Extrémně silný je hokejbal na Českobudějovicku, který je jeho rodištěm a původcem, odkud se ten hokejbal v té podobě, jak se teďka hraje, začal šířit dál. Velice silná základna je na Plzeňsku a v celém okresu Plzeň. A potom samozřejmě je silná základna také ve východních Čechách, Pardubicko, Královéhradecko a přidružená města, tak tam ta základna je poměrně velká. Já jsem si všiml, že hokejbal už se začíná objevovat v živých přenosech v České televizi. Jak je těžké něco takového zařídit pro sport vašeho rozměru, i když úspěšného? Tak my bychom se v České televizi určitě chtěli objevovat víc, nicméně toho prostoru v té České televizi zatím tolik není. Věřím, že v budoucnu se tam prosadíme víc a dovedeme ten hokejbal představit co nejširší veřejnosti. Pro příští rok je naším cílem představit jedno mezinárodní utkání z přípravného turnaje v Plzni. Pravděpodobně půjde utkání Česká republika Slovensko a chtěli bychom také divákům nabídnout ze světového poháru, který se v roce 2019 uskuteční v České Třebové, tak bychom jim chtěli nabídnout jedno utkání juniorské reprezentace hráčů do 16 let, ideálně proti Kanadě, aby český fanoušek a český divák měl možnost vidět naše nejmladší hráče v akci. Ještě na závěr se zeptám možná s nadsázkou, kdy bude hokejbal na olympiádě? Tam by asi hrozila medaile. Tak to je takový sen asi každého sportovce bez vztahu k jakémukoliv sportu nebo k jakémukoliv odvětví. Já jsem v tomto realista, myslím si, že cesta na olympiádu je poměrně daleká, protože na olympiádě je přesně definovaný počet sportovců, kolik jich tam má být a pokud by tam měl být kolektivní sport, tak by nějaký musel vypadnout. A myslím si, že to určitě není na pořadu dne. Naším nějakým cílem by určitě by bylo stát se součástí světových her, které se tak jako na jednou za 4 roky a jde o něco jako o menší olympijské hry pro ty neolympijské sporty, takže já bych radši viděl ty postupné kroky a postupné cíle a pro nás je momentálně priorita tento výstup. No tak ať se to podaří třeba, ať se podaří další medaile ze světových šampionátů. Pane předsedo, já děkuji, že jste přišel k nám do Impulzu a přeju pěkný večer. Mějte se dobře, díky. Já vám děkuji a přeju hezký večer všem posluchačům.